Takže ahoj, vítám vás u 11. dílu Cesty kolem světa za 80 dní. Už jsme teda v Yokohamě konečně, jenom tady vím, že jsou prachy někde na tom, jo. Tak a válíme do hotelu. Nevím, jak se tu mám dostat odtud. Jo, tady to potom prknu. Vidíte, tu jsou koleje, takže musíme nad chodem. Tady to je jak v Třinci. Že nemají podchod, ale nadchod. Jinak Yokohama je taky velice složitá. A už máme 41. den, což znamená, že jsme těsně za půlkou. A nejdřív tu nemáme skoro žádné, ne skoro, úplně žádné dopravní prostředky, takže musíme do hotelu pěšo. Jinak potom tady ten nůž mi zmizí, protože já ho pak budu potřebovat. Ale nebudu ho mít, takže budu ho muset nějak získat, takže se nechte překvapit, už jsme skoro před hotelem. Je to tu ten obrovský červený barák. Jak vidíte, grafika opět skvěle podařena. Tak už jsme v hotelu. Hello, I'd like to stay a night. Of course, sir. There's a message for you, sir. No, už jsem myslel, že mi nedá zprávu. Ale já jdu nejdřív se vyspat. Tak už jsem vyspaný. My dearest Oliver, you truly are my favorite nephew. I congratulate you on the boldness, courage and your nephew je vnuk, jo, já jsem myslel, že to je můj strýček a ne můj děda. Tak, jdeme do domu San Saruta. Divné jméno. Jak vidíte, opět nejsou dopravní prostředky. A sněží tady. Uslyším zase hezkou hudbu. Jinak tady ta megalomanská stavba, co tu je před náma, tak to je Shogunův palác. Tam se taky budeme vydávat. A tam právě, jak už jsem jednou říkal, jsou ti oni, strážci, a já se musím skrývat. Closed. Tak a teď jdeme zavolat tamto. Young man, come here, young man. Who, me? Yes, you. Come here. No takhle pohni si trošku. Nebo ty jsi mohla taky přijít za mnou, ty. Babo. O, tady roste marihuana. What do you want from me? You want to get into Saruto's home, don't you? I saw you circling and locked. Well, it's just that I... Trust me, I'm not a mad stalker. Well, thanks for the information, old woman. I'm gonna... Young... Thanks, I'm good with a joke. Then you are a natural comedian. You... Season... Oh... Yeah, what? So... Dobre. Uložení. Moje první uložení v Yokohamě... Ne, druhé vlastně, protože první se udělalo hned, jak jsem... Hned, jak jsem tu přijel vlastně. Což je logické, protože to bych musel vždycky načítat znovu ještě tu loď. Jinak tady, jak vidíte, tady ty pískové krámy, co tu jsou, tak tady taky budeme dělat questy.
I tady ten, no tu ten moc zrovna ne, ale ještě tu je takový jeden červený. Tak tam budou taky různé questy. Ale to asi všecko. Je hodně před náma. Tak tu jsou dva šašci. Takže já musím jít tu zádem a tu je taková děoura. A leží tu někde týčka, tu si vezmu. A hub dolů. Tak to je chodba. Vypadá jako podchod na nádraží v Karviné. A tou tyčí tady uválím to. Ten řetěz a oddělám to kolo. Tu se otevřou ty dvířka nade mnou. A já už jdu na tu zahradu. A tady už to začne. Vidíte, už tu korzuje. Takže já se skryju, teda zhrbím. A jdu za šuter. Tak. On se za chvíli otočí, takže já tu nebudu dělat frajera. Bo tam je druhý ještě. No vidíte, už se točí. Tu nebudu dělat fréra, že to zvládnu rychle, takže radši budu tady půl hodiny čekat, než by mě potom ťapnul. No už se otoč. A my rychle vyrážíme, než půjde tam ten druhý šašek. Rychle. Tak už jsme za barákem, tu už mě nikdo neuvidí, tu se postavím. A tady je další. Půjdeme takhle do... No to nejde jít. Není nikdo. Počkej, jak ono to tady je? Jdeme pomaličku, polehoučku. Bo tu je ta stráž někde. Jo, vidíte? Počkej, kam já to mám jít vlastně? No, dí pryč. Ten tu stojí a čumí. Ten tam chodí po mostě jak... Počkej, tak kam mám jít vlastně? Tu? Ne. Mě uvidí. Počkej, asi tu mám jít. Jo, tu mám jít a tady je ten, ale... Tu je další za rohem, se mi zdá. No už jsme tak blízko. No podívej se, rozhlídni se. No porozkračuj se, podívej se na barák. Ale on jde tady do prčic. On tu asi ale nepřijde ke mně, on mě neuvidí, ne. A já musím jít. Počkej, on až tam odejde, tak já se narovnám.
a letím. Quest, quest, quest. Jo, dobře, jsem tu. Jo, dobrý. Pro skill. Počkej, mám jít tu, jo? Aha. To je chytré a já musím ještě tu, jo, jít. To je dobré. Jak mám teď vidět, kde jsou ti šašci? Panzai! No. Saka! A je to v pytli, tak. Já to udělám mimo záznam, protože to trvá strašně dlouho. Takže se uvidíme příště. Tento díl byl trochu kratší, ale to nevadí. Mějte se, užívejte si a příště už budeme teda v tom baráku mít ten dopis. A ahoj.